příkaz přidání spojováním profilů vytváří objemové těleso spojením dvou a více uzavřených profilů nakreslených na různých rovinách. Začneme tím, že si na přední rovinu nakreslíme první skicu. To obdélník s počátkem ve středu o rozměrech 80 x 40 mm. Začneme v souřadném počátku, nakreslíme si přibližně velikost a rozměry zakótujeme. Skicu ukončíme a z nabídky prvky vybereme referenční geometrie. Musíme si vytvořit rovinu rovnoběžnou s přední rovinou ve vzdálenosti 50 mm. Nově vytvořená rovina se jmenuje rovina 1. Vybereme ji, otočíme kolmo k sobě a nakreslíme na ní druhou skicu. Zase to bude obdélník s počátkem ve středu o rozměrech 20 x 40 mm. Skicu ukončíme. Z nabídky prvky opět vybereme referenční geometrie. Musíme si opět vytvořit rovinu rovnoběžnou s rovinou 1 ve vzdálenosti 50 mm. Vytvořenou rovinu 2 otočíme kolmo k sobě a nakreslíme na ní třetí skicu. Tentokrát to bude obdélník s počátkem ve středu o rozměrech 20 x 10 mm. Skicu ukončíme. A teď máme tři uzavřené profily na různých rovinách. Z nabídky prvky vybereme příkaz přidání spojením profilů. V manažeru vlastností do záložky profily zadáme postupně všechny tři skici. Vidíme žlutý náhled, co se stane. Potvrdíme enterem. No, vytvořili jsme opravdu pěkný kousek. Nyní se podíváme, co se stane, když změníme umístění vybraných bodů. Ukážeme v historickém stromu na spojit profil 1, pravým tlačítkem vyvoláme místní nabídku a vybereme upravit prvek. Původně vybrané body jsou jasně viditelné. Přesuneme je do nové polohy a vidíme, že na pořadí a umístění vybraných bodů záleží. Nyní se podíváme, co vznikne, když dva profily nespojuje přímka, ale libovolná trasa. Na přední rovinu nakreslíme první skicu, kružnici o průměru 50 mm a ukončíme. Vytvoříme rovinu rovnoběžnou s přední rovinou ve vzdálenosti 100 mm. Novou rovinu 1 otočíme kolmo k sobě a nakreslíme na ní druhou skicu, kružnici o průměru 30 mm. Ukončíme. Pravou rovinu, která je kolmá na předchozí dvě roviny, nakreslíme trasu spojení. Vybereme kruhový oblouk určený třemi body. Zakótujeme jeho poloměr 120 mm. Vidíme, že skica zůstala modrá, takže musíme přidat vztahy. Koncový bod s předchozí skicou průnik. Ukončíme a z nabídky prvky vybereme příkaz přidání spojením profilu.
Ukážeme, jakých profilů, a už vidíme žlutý náhled. Ještě přidáme trasu, podle které spojujeme, a vidíme, že výsledné těleso se změnilo.